Ahoj holky, ahoj kluci, už jsem tady, Františku. Ahoj Michale, ahoj všichni. Proč tak smutně, Františku? Copak? Včera jsme si přeci řekli, že si budeme hrát s auty a já jsem na to nezapomněl a auto jsem přinesl, Františku. Takže pozor, tohle auto jsem i vyrobil, takže žádný smutek, ty se musíš radovat. No jo, jenomže já... Aha. Tak ty už si s auty nechceš hrát. Ach jo, a víš, jakou mi to dalo práci? Tohle to auto celé vyrobit? Já vím, ano, velkou práci, no. Ale já bych si s auty hrál. No. Jenomže ty, které jsem si přinesl z fanfárie, nejezdí tak, jak bych si přál. No jak bych si přál, No mají kola? Mají, tak co je na tom divného? Je, Františku, počkej! No jo, protože nejezdí, protože jsou obráceně. Oni jsou na střeše, Františku, a po střeše auta nejezdí. Ale to já vím taky, Michale. Ale problém je takový, že jejich kola nezatáčí. Otočil jsem je na střechu proto, abych zjistil, čím to je. Jen si to vyzkoušej. No, jezdí rovně, dopředu nebo dozadu. Ale nezatočí. Ale Františku, to jsou prostě jenom hračky. I to moje auto jede jenom dopředu, dozadu a nezatáčí. A jak s ním zatáčíš? No jednoduše, Františku, já ho řídím rukou. Takhle ho vedu dopředu. Pak když chci, aby zatočil, tak ho takhle otočím. A teď s ním jedu strašně rychle dopředu. A zacouvám, otočím, vidíš? A jedu. To je příjemný. Jo, Michale, já to vlastně vím, ale napadlo mě, že bys mohl vymyslet nějaký zlepšovák, aby auta jezdila do všech směrů. Takovou hračku přeci ještě nikdo nikdy nikde nevymyslel. Co říkáš? Vymyslet zlepšovák? No, Františku, ty jsi mi dal takový úkol, který jsem nikdy od tebe nedostal. A moc dobře víš, že já vždycky vymýšlím spíš legrační vynálezy. To my všichni víme, ale třeba teď přijdeš na nějaký užitečný vynález. Tak co myslíš, Michale? Už něco vymýšlíš? No, vymýšlím. Něco vymýšlím, ale tedy, jak bych tak řekl, nic mě nenapadá. Tak to se nedá nic dělat. No. Já jsem to jenom zkusil, jestli tě náhodou hned nenapadne, jak by se to dalo udělat. Ach jo, Františku, teď mě možná... Teď mě možná něco napadlo. Jo, tak to je dobrý nápad. Hned jsem zpátky. Že by to Michal opravdu vymyslel, to by bylo něco. Ale asi ne. Nevrátil se hned, jak slíbil. Nemůže na to přijít. No jo, jinak by už tady byl zpátky. Už jsem tady, Františku. Hurá! Tak co, vynalezl jsi to? No, Františku, já nevím, jak bych ti to řekl. To moje auto i ta tvá auta jezdí opravdu jenom dopředu a jenom dozadu. To změnit nedokážu. A já to věděl, že to tak dopadne, když si dlouho nešel. Ach jo, hrát si nebudeme. No tak nebuď smutný, Františku. Není důvod, protože já jsem to vymyslel úplně jinak. To je totiž světový vynález. Já pod to auto dám tuhle desku a tam jsou kola, která se umí otáčet do všech stran. Udělám to přesně takhle. A dávej pozor, Františku. Teď to auto postavím sem a auto může jít dopředu, může dozadu, ale taky do strany. Opravdu, auto dokáže jezdit i stranou, dokonce na všechny strany. To je ale senzace, Michale. Já mám za všechny kluky i holky takovou radost. Jupí, to se ti povedlo. Jo. Ahoj kluci, vítám vás v Michalově dílně. Co to děláš, Michale? Jenom zjišťuji, odkud fouká vítr. Aha, a odkud fouká? No právě, že odnikud, Františku. Aha. Můj prst by to poznal. Jak by to poznal tvůj prst?
Ty to nevíš? Ne. Františku, když je prst mokrý a fouká vítr, tak kde ten prst studí, tak tam odtud vítr fouká. To je strašně jednoduché. Je, to jsem nevěděl, že se to takhle zjišťuje. No jo, ale... No. Tady nefouká nic. No právě, Michale, tady vlastně ani nemůže foukat. Máme zavřené okno i dveře. Vítr se sem nedostane. Ach jo, a zrovna jsem dneska chtěl vyrobit větrník. A je... Počkej, Michale, tak já ti ten vítr udělám, já to umím, hele. Jo, jo, tak to je dobrý. Holky a kluci, já vás naučím vyrábět větrník. Výborně. Nepotřebujete velký papír, stačí takovýhle čtvereček. Vezmete nůžky a nakrojíte ho. Nebo spíš takhle nastřihnete. Lepší, když to řeknu takhle, ale ne úplně do středu, jo? Takhle jenom tak. Protože ten větrník... Vlastečně. Bude hotový, až udělám všechny... Čtyři rohy, takhle pečlivě. Já musím pečlivě dívat, a abych věděl, jak to pak udělat. Pak potřebujete lepidlo. To lepidlo naneseme tady do středu. No, nepřilep se k tomu, Michale. Já ne, ale tady ten jeden roh se tam přilepí. Tak. Teď ho tady budu chvilku takhle držet, ale já tam za chvilku přilepím tady ten roh, takže já už si tady takhle trošku máznu toho lepidílka a přilepím tam i tenhle ten roh do středu. Tak, teď už držím takhle dva rohy. Pak přijde na řadu další roh. Aha, takže všechny čtyři, Michale. Přesně tak, Františku, všechny čtyři. Všechny čtyři. Je to jednoduchý, to si to zvládnete sami. A podívejte se, on se nám tam chtěl přilepit, ale my víme, co máme dělat. Tak, a ještě chybí jeden. Michale, já už trénuju ten vítr. Dělám to dobře? Děláš to báječně, já už skoro budu hotový a větrník taky. Ano, já to musím takhle chvilku držet. Tak já ti to pofoukám, ono to dřív, to lepidlo dřív stuhne, ano? Ale už je větrník hotový, ale aby se točil, potřebujeme špendlíček a malinký korálek. Opatrně, možná vám spíš maminka pomůže. Opatrně. Takhle propíchnete. Opatrně. Vidíš? Větrníček. Ano. Pak vemete třeba obyčejné brčko, propíchnete brčko, ještě tam dám jeden korálek. Ono to je hezká vrtulka a mně se líbí i ta barva, taková. Ta to je krásná, taková nebíčková. Františku, chceš si zafoukat? Já budu foukat s tebou. No, foukám. Je, točí se, hurá. Hurá, povedlo se. A je se. To. Michale, víš, čeho jsem si všimnul? No. Že to tvoje auto nemá volant. Cože? No, nemá, Františku, no nemá, protože je to jenom račka. Ta tvá auta taky asi nemají volant. Ale mají, podívej se. Proto vypadají jako opravdová. To ti nevěřím. No jo, opravdu mají. Mají. No, tak víš co, já tam ten volant přidělám. To bude maličkost, hned jsem zpátky. Teda, jak ho asi tak rychle udělá? Možná z něj jakého malého kroužku, třeba z prstínku, nebo... A nebo ho vystřihne z papíru. Kde pak, Františku? Já jsem do svého auta přimontoval opravdický volant. To je fanfárovský vynález. Michale, tahle hračka je skutečná novinka. Ještě nikdy jsem takovou nebo podobnou neviděl. Jo! To jsem zaparkoval. Holky a kluci, mějte se fanfárově. Ahoj.